21. listopadu se v Lidovém domě v Litomyšli konalo třetí kolo turnaje Českého poháru 2015 ve Stiga hokeji. Akci pořádala Česká asociace Stiga Game a domácí klub Stiga HC Benátky. Letošní sezona je rozehrána v léta osvědčeném systému 10 turnajů a závěrečného mistrovství republiky. První turnaj byl v Teplišovicích, teďka byl v Praze a další bude pokračovat zase v Praze. Účast na dnešním turnaji 65 lidí splnila očekávání, to je taková průměrná účast v Litomyšli, kam se ne každému dobře jezdí, protože tady není hlavní železniční trať, takže nemůžeme čekat nějaké vrcholné počty, ale přijelo letos hodně zahraničních účastníků. Bylo tady spousta hráčů z Litomyšle a okolí, nebo prostě hráčů našeho klubu, takže jsme spokojení. Český pohár je otevřená soutěž, to může hrát každý, něco jiného je, že nemůžou samozřejmě hráči z Českého poháru bez českého občanství počítat s tím, že budou reprezentovat Českou republiku. Jo? Pro nás je to zároveň nominační soutěž, pro ně ne, ale body do světového žebříčku, body do Českého poháru tady může získávat každý. Máme tady 8 Slováků, pak jsou tady cizinci, kteří žijí v Česku, ať už jako studenti, třeba jeden Ukrajinec, nebo je tady Angličan, tentokrát bez syna, někdy jezdí se synem, žijí v Praze. Přihlášení účastníci se vždy nejdříve rozdělí do základních skupin podle žebříčku v Českém poháru. Hraje se systémem každý s každým a podle výsledků pokračuje turnaj ve 4 výkonnostních skupinách a vyřazovací části. Startovní listina počítá i s možností zařazení handicapovaných sportovců. Občas lze mezi samými muži spatřit také hráčky. To není moc obvyklé, že dívky hrají Stiga hokej. Není, já jsem tady většinou, jsme tady dvě, tak dvě, tři, no. A v rámci republiky víte, kolik vás je, kolik děvčat hraje Stiga hokej? V rámci republiky, oni ty, co jsou v republice, jezdí sem, takže my jsme tady tak dvě, tři, teď zrovna dneska jich tady moc nebylo. Jak to šlo dneska? Jo, tak nebyla jsem v poslední skupině, byla jsem v C-čku. A tam jsem taky nebyla poslední, takže řekl, na to, že to hraju asi 5 měsíců, tak jsem ještě skončila dobře. Jak je na tom váš pořadatelský klub? V dosavadních nebo v předchozích dvou kolech se vynikajícím způsobem umístil Michal Boštík, který po druhém kole obsadil 5. místo. Dneska se mu teda dopoledne nedařilo, tak si spraví, nebo možná spravil chuť ve skupině B, kde útočí na vítězství, jenomže do celkového pořadí to stejně pro něj bude mínus. V klubovém hodnocení se pohybujeme kolem 5. 6. místa, což je krásné, protože se daří i Zdeňku Lopaurovi, Robertu Ježovi. Pro hráče pořadatelského klubu HC Benátky nakonec zbyly až pozice ve třetí desítce. Jež obsadil 20. a Lopaur 22. místo ve skupině A. Boštík sice vybojoval cenu za třetí místo, to bylo ovšem ve skupině B. Mezi favority litomyšleského turnaje patřil Lukáš Turoň, jeden z nejlepších českých hráčů Stiga hokeje posledních let a několikanásobný vítěz Českého poháru. Do Litomyšle přijel i původem ukrajinský hráč Jevhen Levdanský, taktéž patřící poslední roky k absolutní špičce. Figuruje i v top 10 světového žebříčku a v nové sezóně 2015-2016 vyhrál obě úvodní kola, takže se čekalo, jak si povede v tomto třetím. Jak jste se dostal k tomuhle sportu a kdy? Dostal jsem v roce 2006. Pamatuju, že otec jako přinesl tuto hru a mě to zaujalo. A potom šel na první turnaj a už si z toho už pokračuje i dodnes. My jsme se dozvěděli, že jste z Ukrajiny, čili to bylo na Ukrajině v tom roce 2006? Anebo... Jo, to určitě to bylo v Ukrajině v roce 2006. Mně v tento moment bylo 11.
Pak jste šel studovat do České republiky a pokračujete dál. Jo, teď skončil jsem bakalářský studium a začal magisterský studium na Masarykové univerzitě. A moc mám rád, že v České republice také je stolní hokej a můžu pokračovat v tom. Dalším favoritem na vítězství v litomyšlském turnaji byl odchovanec domácího klubu Patrik Petr, nyní v barvách THC Stiga Elites. V loňském roce se mu podařilo dvakrát vyhrát turnajová kola a stal se i celkovým vítězem českého poháru. Vy jste se asi dostal k tomu Stiga hokeji přes tátu, že jo? Přes tátu, ano. To bylo kdysi dávno. Kdysi dávno, asi to bude tak už 10-12 let. Táta nadšenec, tak mě k tomu takhle přizval. No. Co vás u toho udrželo? Udrželo chtíč výsledky, dobrý hlavně výsledky a taky mě zajímalo hodně cestování. Kde jste všude byl za Stiga hokeje? Za Stiga hokejem. Dá se říct po celé Evropě. Od Finska, Norsko, Švédsko, a i v Rusku jsem byl jednou a takhle. Soutěže to byly Big Six, to je 6 největších turnajů na světě takhle. A byl jsem asi na 3 zrovna takhle v ten rok. A nejlepší můj výsledek byl playoff v Moskvě. V prvních dvou turnajích aktuální sezóny nenašel Jevhen Levdanský nikoho, kdo by jej dokázal vyřadit v cestě k závěrečnému playoff. Nyní se to v Litomyšli povedlo v semifinále Zdeňku Matouškovi mladšímu. Skóre zápasů 4-1, 4-2 a 4-3 ho poslali do finále, kde na něj ovšem čekal Patrik Petr, který ve druhém semifinále porazil Lukáše Turoně 4-2, 6-0 a 3-2. Toto je tedy už finálový duel Zdeňka Matouška a Patrika Petra. Vzhledem k tomu, že turnaj se hraje na 3 vítězné zápasy, nezačalo finále pro odchovance domácího klubu Patrika Petra moc dobře. První zápas prohrál 3-6. Další už ale dokázal vyhrát 3-2, 3-2 a 4-2 a stanul tak na prvním místě. Vítězství v Litomyšli si poprvé užívá domácí Patrik Petr. Celkově tedy ve třetím kole českého poháru Stiga hokeje v Litomyšli třetí Jevhen Levdanský, druhý Zdeněk Matoušek mladší a první Patrik Petr.